Jako první nás čeká zápas ve váhové kategorii do 76 kg. Super střední váha. Zápas vypsaný na 4x3 minuty. A já pozvu prvního borce dnešního gala večera. 33-letého, 170 cm vysokého, zástupce box klubu Ostrava pod trenérem Daliborem Frélichem. Borec, který včera navážil 73,9 kg. Roh modrý Kamil Zemánek. Tak, máme tady prvního bojovníka dnešního večera, který nám nastupuje do modrého rohu. Je to Kamil Zemánek, už nám ho tady Matouš Raimond představil. Tak ještě jednou v rychlosti. Kamil Zemánek, 33 let, 170 cm. Boxing klub Ostrava, trenér Dalibor Frélich, ten vychoval hodně dobrých bojovníků. Jeho soupeřem bude borec, který nastoupí do rohu červeného. Na váze včera 76 kg přesně, 22-letý, 187 cm vysoký, debutant, zástupce Patron Boxingu, roh červený, Zdeněk Morel! Výměna, je tam trošku méně taktiky. No, kluci začali dostat z ostra. Teď se prosazou dlouhé ruce Marela.
Zemánek zatím v těžkou. Tady už to trošku za něk zahulil. Ty profi rukavice jsou tvrdý a tam musí být kvalitní obrana, tak uvidíme, jak si to kluci, jak se s tím popasujou. Ale Marel zatím dobře kontroval tam, trefil nepřipravenýho soupeře, ale byli záhlavec, tam mlasklo. Ale Marel do toho opravdu letěl, ještě to překvapilo, aby se nevystřílel hned takhle na začátku prvního kola, uvidíme. No vidíme, je to ale zatím trefuje, přesně tak. Ale zatím boduje, určitě sbírá body a... Tak Kamil Zemánek už ho otřesl Zdeňka, tak Zdeněk tomu trošku přidává. Pozor. Teď vidíme. Takže první počítání, přesně tak. Já jsem chvíli myslel, že se nedostal pod pás úder, ale se mi možná jenom zdálo. Každopádně vysypal se tam Zdeněk Marel pořádně a máme konec zápasu teda. To bylo hodně rychlý. Tak to byla rychlovka. Ale určitě zaslouženě Zdeněk Marel do toho šlapal od začátku, šel si zatím a trefoval. I když tam chytil úder hned na začátku, tak to dokázal otočit a ukončil svého soupeře v prvním kole. Takže tady máme rychlý konec prvního duelu dnešního večera. Takže debut Zdeňka Marela. TKO první kolo, myslím si, že si to zaslouží potlesk od diváků, to je super. Že se sbírají lístky prvního kola od rozhodčích, jinak nás čeká ještě 11 duelů dnešní večer, takže určitě, jak říkám, máme se na co těšit a tady vidíme ty opakovačky. Jo, byl to agresivní nástup, tady byla taková kamarádská ještě naposled, ale byla... Máslo otáčet, přesně tak, jako to je to... Ale byla mířená před ucho, takže tak. Podle pravidel. Tak to je na cestu, jo? Jo. Tak a teď Matouš Raimond vyhlásí první zápas a tady vidíme ještě ten finish ještě jednou. Takže dámy a pánové, máme tady vítěze prvního duelu, kterým se stává borec z rohu červeného, Zdeněk Marel. A gratulujeme, Zdeněk Marel. Takhle jsem to asi představoval ukončit duel před limitem v prvním kole. Tak uvidíme, jak se to Zdeňkovi rozběhne, ta jeho profiboxerská kariéra.